Máme připravený nějaký ten troudík a třištičky nebo na zapálení. Tak a Vítě jde zkoušet, jak to bude hořet. Tak zkoušej. Hlavně si to všechno nerozházej. No to je ono. No. Už se to povedlo. Už to hoří. Ty pilinky tam dávej. Tomu. Tak, to je ono. A co toho bojíš? Oni nám musí chytit ty piliny takhle, taky. Nejenom ten troudík, ale i ty pilinky, aby nám chytly. To je důležitý. Dobrý, teďka počkáme, jestli se nám to rozhoří. Na.